Zdar, pozemštění, tady je Jerin.cz a já vás vítám u 12. dílu stavby mapy Castle Wars 2. Chtěl bych se omluvit, že jsem dlouho nenatočil videa, problém byl v tom, že jsem si objednal nové součástky a úplně jsem si nepřečet všechnu kompatibilitu, takže mi to nefungovalo, musel jsem to všechno povyměňovat. Další problém je to, že tohleto video mělo být původně 14. Měl jsem přetočený ještě dvě další, ale ty se mi při reinstalaci Windowsu smazali, protože jsem si je zapomněl dát na jiný disk. Jinak pod videem a pod všema videama předešlýma i následujícíma teďka bude odkaz na Castle Wars 1 a Castle Wars 2, který teďka tady stavím. Doufám, že tam bude hodně odběrů a hodně stáhnutí u tohohle videa a u dalších videí bych taky byl rád, kdyby byly nějaký odběry, lajky nebo komenty a já vám přeju pěknou zábavu.